Zdravím vás, pánové, v tomhle videu budu odpovídat na vaše otázky. Dělal jsem o tomhle shorts video, kam jste mi měli psát otázky a potom jsem vám dával ještě takovou druhou šanci. Kdo tam nenapsal otázku, tak jsem ještě dával příspěvek do komunity. Samozřejmě, abych nezanedbal i ostatní platformy, tak jsem to dával i na Instagram do storíčka a těch otázek tam nebylo zrovna málo a některý byly fakt takový, že nevím, co k ním dodat, takže některé otázky jsem nevybral. Tím pádem, pokud se vaše otázka neobjeví, tak jsem ji buď přehlídl, nebo byla prostě o ničem. Otázky typu, jestli si s někým zahraju, na ty tady fakt odpovídat nepotřebuju, takže jsem se vybral jenom takový ty zajímavé otázky, ale ještě než se na to vrhneme, tak pokud jste nedali odběr, tak nevím, na co čekáte, bych šel tam dát a jdeme na video. Dobře, Davošku se ptá, oblíbená GTA hra alebo postava? Máš štěstí, odpovím ti na oboje. Oblíbená GTA hra, asi San Andreasko, je mi jasný, že GTA 5 je o hodně lepší, ale prostě San Andreasko to je nostalgie, na tom jsem vyrůstal. A postava, nevím jako, jakou myslíš postavu. Nevím, jestli myslíš jako postavu z GTA série, nebo prostě nějakou herní postavu, ale pokud by to měla být ta herní postava, tak asi Arthur Morgan z Red Dead Redemption 2. The Toxic Black se ptá, mám otázku, jak jsi mohl dosáhnout tolika odběratele. Nevím, jak jsem dosáhl tolika odběratele, tohle, co tam prostě píše, takže teďka to není odběratelů, ale odběratele. Mně ani nepřijde, že těch odběratelů je nějak moc. Jako jo, 5000 není tak malý číslo, ale furt by to mohlo být větší, takže tam dejte ten odběr. A abych teda odpověděl na tu otázku, je důležitý mít nějakou propagaci, proto pokud chci dosáhnout víc odběratelů, tak doporučuji, když vydáš video, se ho třeba stáhnout a potom ho hodit i na TikTok a dá tam třeba jenom 20 vteřin a v té nejzajímavější části ho useknout a dá tam, že ho najdete na YouTube. To myslím si, že taky dost pomáhá. GTA Games se ptá, aké hry by si chtěl do budoucna točit. Tak samozřejmě, že GTA 6, ale to by nejdřív musela vyjít. Jako nezatím nějaký jiný hry neplánuju, udělal jsem pár videí třeba z toho novýho Forestu. To mě jako bavilo, ale nemyslím si, že v těch hrách jako tolik kontentu jako v GTAčku. Taky mám, že GTA komunitu, takže když natočím nějakou jinou hru, tak to není až tak populárně jako to GTAčko, ale taky občas točím Red Dead Redemption, který taky není tak populárně jako GTAčko, ale je to taky hra od Rockstaru, takže si myslím, že to sem na tenhle kanál prostě patří. Ondragon 554 se ptá, natočíme spolu někdy video? Hele, video spolu určitě natočit můžeme. Pokud si koupíš členství úrovně legenda, tak video určitě nebude problém. Klidně i z nějakého hejstu třeba. Mišo z Komoče, který má moc pěknou profilovku, se ptá, ako robíš jt.shorts s Breaking Bad postavami. Jednoduše, nejdřív si stáhnu green screen té scény, kterou potřebuju k tomu mémečku, potom natočím pozadí v GTAčku, normálně to ustřihnu a mám to, nic složitýho. Blackua Help se ptá, jak často hraješ GTA Online? Hele, vím, že podle mého kontentu to vypadá jako, že fakt GTA Online tryhardím a hraju ho nonstop. Ale pokud se mám přiznat, tak GTA Online nehraju tam měs vůbec. Poslední dobou mě daleko víc baví se přidávat do hry různý módy a pak z nich udělat buď video, nebo se jen tak sám pro srandu zkoušet. Taky mě teďka chytlo vytváření si svých vlastních módů, protože je to přece nějaká výzva a pak jste z toho nadšený, když se vám to povede přidat do té hry. To jste mohli třeba vidět na mojí postavě, že mám své vlastní trička a tak dále. Ale abych teda odpověděl na tu otázku, tak GTA Online si občas zapnu třeba tak na hodinku, ale není to něco, u čeho bych strávil fakt celý den, protože v té hře, buďme upřímní, není tam moc co dělat. Je to fakt, že tu hru hraju teďka hlavně pro content a to mě baví z té hry dělat content, ale hrát ji jako takovou mě nějak extra zase nebaví. Rajče se ptá, jak to, že jsi nejlepší CZSK youtuber? No, tohle co si nemyslím, a jo, on je tam CZSK, dobře. Tak možná by to tak mohlo být. Pardon, jestli jsem teďka někoho z vás urazil, ale za mě CZSK scéna je taková, že nevím, jak to úplně popsat, spíš mám radši tu zahraniční. M jednak trotlu, dobře, tohle co číst nebudu. Výborný jméno má týpek, ale hlavně ta otázka, jaké auto v GTA 5 používáš nejvíc? No úplně nevím, jaký používám nejvíc, protože mám jako plný garáže aut a vždycky vytáhnu to, co mi přijde pod ruku, takže asi úplně nemůžu říct, jaký používám nejvíc. Marek Turkovič se ptá, ve kterém městě bydlíš? Tak bydlím v Brně, a jo, to vlastně není město, to je taková větší vesnice. Tak v Los Santos bydlím. Jako vážně si myslel, že vám tady teďka to dám celou moji adresu a řeknu vám, jo, přijďte, zítra vás budu čekat, přijďte všichni pokecat ke mně domů. Sorry, na tohle ti teďka neodpovím. Jediný, co ti prozradím, takže to město není úplně malý a nejspíš ho znáš, takže můžeš začít pátrat ve své paměti. Jít Kovác
se ptá, co děláš za práci. Ale tak já jelikož studuju, tak jako nějakou práci na plný úvazek nemám. Pokud se počítá nějaká ta brigáda, tak občas rozvážím jídlo a to je asi tak všechno, co dělám za práci. Kocouru se ptá, kdy vyjde GTA 6? Přesně za 14 dní. Ne, teďka seriózně, nevím to. Mělo by to být někdy v roce 2024, ale prej se psalo, že by se to mohlo posunout i do roku 2025, takže můžeme doufat, že to bude co nejdřív. Ghostr.cz se ptá, proč jsi snědl mého brumníka? No, prostě jsem měl hlad, tak jsem se ho dal, snad ti to nějak nevadí. Dalibor Novacat se ptá, kolik it je? Nevím, co je to it, ale předpokládám, že to mělo být ti. Tak tohle, co ti můžu říct, rovnou je mi 18. Dagoman se ptá, jak jsi to kolko zarobil? Předpokládám, že ti myslí peníze v GTAčku, a bohužel, pokud si někdo myslíte, že ty peníze jsou poctivě, tak musím vás zklamat. Na počítači jsem je měl tehdy poctivě, ale potom asi všichni víte, co se stalo. Jakmile jsem začal někdy na konci listopadu hrát na PS5, tak tam jsem si všechny ty peníze nagličoval, takže asi tak. Protože jako prostě vydělávat si znova jsem úplně nechtělo. Já ty peníze mám jako abych mohl ukazovat, že jo, všechno ve videu. A kdybych na to měl vydělávat poctivým způsobem, tak nedělám nic jiného. Jenda se ptá, jaké jsou tvoje tři nejoblíbenější hry? První mi se takový sporný, rozdělil bych to mezi GTA 5 a GTA San Andreas, protože obě hry jsou pro mě prostě úplně top level a GTA San Andreas je nostalgie a 5 je zase nejnovější GTAčko. První místo dělím mezi GTA 5 a San Andreas, druhý zaslouženě Red Dead Redemption 2, který má fakt neskutečný příběh a grafiku taky. Mimo mě mrzí, že se na to Rockstar vykašlal, myslím si, že to je zasloužený druhý místo. A na třetí místo bych rozhodně dal The Last of Us, taky neskutečný příběh. Ten nový remake má fakt neskutečnou grafiku. Samozřejmě asi všichni víte o GTA 5, to si myslím, že ani nemusím zmiňovat. Tu mojí sérii, kdy jsem zkoušel ty různý vozidla v modbenu a třeba s tím i troll lidi, to asi nemusím zmiňovat, asi všichni víte. Potom určitě Minecraft, tam cheatoval snad každej. Nevím, jestli byl počítat ty single hry, to asi ne, protože to by jsme tady byli fakt nadlouho. No i když teďka mi dochází, že tohle jsou možná jediný dvě online hry, ve kterých jsem cheatoval. Teďka tady máme dvě otázky právě z Instagramu z toho storyčka. Dominik na G08 mi píše, baví tě ještě GTA, ale mě s toho GTAčko baví hlavně dělat spíš ten content, jako hrát to samo sobě, to asi úplně ne. A potom tady máme poslední otázku od Jirka XD69. Kolik máš IQ, tak to přesně 361. Nezjišťoval jsem se nějak, takže nevím, ale určitě to nebude malý. Doufám, že jsem vám těhle s tím videem odpověděl na všechny vaše otázky. Jak zmiňuji na konci každého videa, pokud si ještě dali like, odběr, tak ho tam můžete dát. Pomůže mi to v tvorbě těchto videí. Taky se můžete stát členem. Pokud si koupíte vyšší členství, jako má třeba Kukis nebo Karim, tak vás zmíním ve videu. Také mi můžete poslat něco přes tlačítko díky a my se uvidíme u dalšího videa.